tady výstavu. Potřeba mu ještě něco peněz. Kolik má? Zák se staráš. Poslouchej. Posloucháš? Jo. Umožnil jste mi tak mý první vystoupení na veřejnost. Rád bych, milý tatínku, aby výstava měla úspěch. Vím, že mi to teď ze srdce přijete. Myslím však, když je Jíško u vás tuze práce se žněma, abyste do Plzni ani nejezdil, a omlouvám vás už napřed. Myslíte, že by se dařilo umění, kdyby mělo takové příznivce, jako jste vy? Nemyslím, jaké je tam, dokud je čas, s námi lépe než ty, jsme přeci jedna krev. Já pochybuji, že se někdy doopravdu zamiluje. Oči tedy proti jen zahrává. Není zlá. Vyhledává jen mnohá přátelství. Myslím, jsem, že pro ní znamená víc. Pochopila asi, že ji miluješ. Tím skončila předehra a nastala psychologická hra. Zde bys nakonec mohl hrát poněkud směšnou rolu. Dojemně se o mě staráš. Co tady děláte, jak živně přijdete a dnes? A v tom obleku, co si pomyslí moji hosté? Ten model je asi němý. Ale je rozkošný, co? Jak sladký kozina. Drakonický nudák. Co vás chcete, jak si to já bych byl společensky zničen. Zcela nepochybně skutečně, s určitostí téměř bezpečně ani neznám. Jak to myslíš? Pane, a netykejte mi slůzou, já se nevracím. Rozumím. Kajetáno bude lépe, když odejdete. Já odmítám pokračovat ve hře, ve které bych hrál trapnou úlohu. Slova ho. Ale hlas říká pravdu. Nezapomněte. Kajetáno, odejděte! Vyháníš mě? Pošetkáš! Pošlap lásku! Srazí tě na tory! Nehleď na ní, vypálí ti zrak! Uteč před ní! A bolest, která tě dostihne, schromí všechny tvoje údy! Ne!